Čus lidi, a vítejte u nového videa ze hry Brawl Stars. Dneska bych si zahrála zase tu valentýnskou challenge a dneska budeme to teda hrát a já jsem otevřel tento 40. týru Megabox a padlo mi něco. No a padl mi nový Brawler. Guys, nice. A padl mi Mr. P. Mythica, skoro legenda, takže nice. Ale dneska si s ním nebudeme hrát, protože dneska si zahráme ještě tuto challenge. Nedodělám ji celou, protože fakt nevím. Já to prostě nedokážu s takovýma nubákama, co mám v týmu. Takže asi tak. A v příštím videjku bychom si mohli zahrát s tím Mr. P-m. Samozřejmě pokud nadávám v nějakých videích, tak to neberte jakože osobně. Je to jenom prostě rage quit, víte jak. Určitě se vám to taky několikrát stalo, takový rage quit. Ježiš, co tam ten Dynamite dělal? Myslím si, že nejde to s tím Dynamitem. Až by like. Nice. O, desítkový Leon tam je. No tak to asi nedáme. Desítkovýho Leona by to asi nedáme. Proč střílíš? Proč nás prozraduješ? Jo, ty vole, píče. Ne. Kurva. Já už bych to měl. Já prostě žádnou challenge nedám tu píče. Žijímejte ty gemy se mě. Yeah. Co není možný. Mám Edgara v týmu, no nice. Stejně jsem úplně vyplácal 9 gemů, takže já to úplně napíču. No už tu jde plyn. Paráda. Nebo zóna, jak tomu chcete říkat. Ale já budu muset opravdu jít. No to není sranda, já opravdu budu muset jít z toho keře. Papa, ukryte, budeš mi chybět. Ach jo. Sandina. Ne, nezabiju tu Sandinu. To je tak hrozný, to je tak na rage quit normálně. Tě zabil ale v reálu. Nevyhraju ani tuto challenge. No tak až budu tu na chvilku, než tu zóna přijde. O ne. Můj ukryt. Tajný ukryt je v troskách. Ježiš, no tak paráda. Prostě musím po každé dostat to třetí místo už sakra. Mě už jak hrabe. To můžu už jenom stát, až mě někdo zabije, protože to už nemá cenu.
jednu hubkatu si vezmu. Si samozřejmě vezmu. No ale potřebuji do ukrytu. Tak. Prostě pokaždé prohraju. Pokaždé. Už konečně do prdele vyhraju. No parád. No jasný. 1000 klonů. 1000 gadgetů, že? No jasně, že nejvíc lidí zrovna za mnou tady jde. Že jo. Jak jsem tam toho jenom Majka nechal, ne? Tak mě má přestat bolet hlava z těchto challenge, opravdu jako. Proč tam leze ten dynamajk? Ne. Ne. Tu. Ne, please. Mně se chce je rozmlátit. Konečně druhý místo. Po 1000 zkoušení, konečně tu máme místo v challenge. To je legendární, dostali jsme Jessie a Emsku. No tak. Budu rád za každý like samozřejmě. Si jednu hubku měm. Aha, ten tam Power Cube zase zmizel, no super. Nevím, co tam ten Dynamike dělal, že teď zase tady teammate back in. Jako... To co tam dělal, jako... To tam spal? Nebo... Počkat, to není se mnou Dynamike, on je nějaký Colt. Vlastně... Já už ani nevím. Aktivuju si gadget. Hoho. To the rescue. No tak, koltíku, dej to. Prosím. Oh. Aspoň, že ten Bravel Box, jako nic není, no, jako klasika. Duo showdown, double trouble. No. Za tento win bude 500 star pointů, ale já vím, že to prostě nevyhraju, že? Já... Ježiši, musím mi... Že mě tady zabije u nás te koleta Dynamike, ježišmarja. Opič! Mně je špatně. Nejlepší, jak zakončit toto videjko? Rozmrdat mě na sračky a teď se usmívat. Jako... Nevím. Co si o tomto videu mám myslet? Ale... Byla chyba, že jsem se nepodíval na nějaký ty... kombíčka, co tam můžou být. Jaký... Bravleři jsou tam dobrý, jaký... postavy jsou tam dobrý a tak. Ale nevím, prostě nevím, guys. Zkuste to vy vyhrát a napište mi do komentářů, jak se vám daří. Čau! Ne, čau. Já vám ještě musím něco říct. Rozhodně přijďte na premiéru. Myslím, že na miniatuře je tajemství o mně nebo něco. A to je hodně důležitá premiéra, kterou by snad každý, kdo se na mě dívá, měl vědět.
Takže rozhodně budu rád, když se na ni podíváte a ohodnotíte mi ju. Dal jsem si práci taky s miniaturou a jako 10minutový video není krátký, takže rozhodně mi ho ohodnoťte a přijďte na premiéru. Bude to na domovské stránce mého kanálu. Tak se mějte a čau, čau.